Čaute lidi, vítám vás u nového videa. Dneska budeme hrát Roblox, který jsme s Obi, které už jsem jednou hrál, ale nenatáčel jsem to. Přijde mě to docela dobré ta hra. Takže jsem se rozhodl, že to natočím. A sorry na tomhle videu, to můžu tak slyšet, mám rýmy. Kdo by to neslyšel, tak poslouchejte. Můžete to dost slyšet docela. Nevím, jestli to vy slyšíte, protože nemám mikrofon. A dávejte lajky a odběry, snažíme se dosáhnout 50 odběratel. Za 50 odběratel bude video, který bude live stream. Ok? Live stream. Tak. Takže jsem nějaký 34 rytmů. A jestli byste si se mnou chtěli zahrát, tak jmenuji se v Robloxu X Maltanov. A v Minecraftu, kdybyste si se mnou chtěli zahrát na ruském serveru, na Diggers, já mě blbne Minecraft, takže můžu hrát jenom na tom serveru Diggers. A ještě jednou sorry, že to slyším. Jo, takže můžete až vidět tamto video. A ten server je maximálně na počet edition. Protože já to hrál na počet edition. A vám se tam spawne automaticky ten server. Za mě se to spawnilo automaticky. A jak jsem říkal na začátku, tak jsem to už dal. Takže už tady tak jedu. A píše se to CHRICTMAS OBB tvrdé I. Ok, takže Y. Ok. A kdybyste si mě chtěli přidat do friendů a nehrát takhle, tak ještě jednou X Maltanov 412 ne? Dejte odběr mému kámošovi. Jeho kanál se jmenuje Super Adam 509. Má dobrý videjka. Dejte mu kanál, je to fakt můj dobrý kámoš. Má u mě odběr, což je hlavní. Takže dávejte aj vy odběry, ať nemají jenom kámošů. Kdybyste zkoušeli nějaký lifehack, tak možná vám to nepůjde, protože já hraji na tabletu. To jde až vidět, že mi tady takhle někdy zavazí ten palec. Za to fakt sorry, že mě tam teď zavazí, sorry. Tam ta webka, ona tam je tak docela blbě daná. Ta webka. Víte, ona je tak vlevo uprostřed. A já se tam tak hýb, takže vám tam ten prst zavazí. Takhle. Víte, že třeba teďka. Vám to tam nezavazí.
kdo z vás se mě ptal, že proč nemám Instagram. No, ještě jsem mladý na Instagram. Jo? A kolik mi je let, tak to vám neřeknu. A hodně lidí z vás si říká, že proč jsem zahalený. No, proč jsem zahalený? Lehká otázka. Říkal to i můj v jednom videu. Když jste začátečníci na YouTube, tak máte být zahalení. Ok? Že se tak třeba po 3 letech odhalit. Tak jsem poslechnul můj náš a jsem zahalený. Kdo z vás si říkal, že jako, proč moje videa naše nemají komentáře? No a jsou určené pro děti. Takže kdyby tam byl nějaký ten sprostý hate komentář, tak by děcka říkali tyhle slovíčka. Víš? Víte? Ok, ale na tomhle budou komentáře, na tomhle videu. Na tomhle videu se nebojte, že nebudou komentáře. A jestli byste chtěli, vytvořit vlastní takový YouTube kanál, tak vám řeknu, jak se to dělá. Ok, zajděte si do YouTube, musíte si učit, jestli ho máte, tak si vytvořte nový pro kanál, ale jestli chcete. Jestli nechcete, to nevíte. Ok? Jestli si maximálně jestli chcete. Jestli nechcete, tak nemusíte. A pak si dáte, že tam si dáte na to, že vy vpravo dole kliknete na to, že vy a kliknete na tamto, tak uděláte jméno kanálu, to mějte jaké chcete, jednou sorry za ten prstík, tak. Tam ještě popíkovač a je tam něco hned. Tak můžete si ho vytvořit a můžete už rozdělat taky videa. Nezapomeňte si dělat nějakou blízkou profilovku a napište mě svůj kanál do komentářů a i když třeba nemáte videa, nebo máte, ale jsem si nehrozil, tak vám to nedělám. Ok? Takže jsme fanoušky mám rád. No. A tím myslím, že vás mám rád. Tím myslím, že vám přeju veselé Vánoce. A kdy tohle natáčím tohle video 24. prosince. Takže přímo na Vánoce. Takže proto hrají Christmas obíčko. Ne, možná to dává tak smysl. Ne, jsou Vánoce, tak asi nebudu hrát hororovky. No, asi vánoční hororovky budu hrát. Jo, a ještě jedna věc. Další video budu natáčet s mojím kámošem. Není to Super Adam 509, ale je to jiný kámoš. Budu to točit s ním. No, ne úplně další video.
ale můžete nějaké podalší nebo tak, až ke mně prostě dojde, tak s ním natočím video. A o čem bude tohle video? Budeme hrát nějakou hororovku. A můj kámoš je velký fanoušek Portyho, kdo ho nezná. To je ten youtuber. Takže bude se v tom videu trošku chovat jako Porty. Wow. Znova jsem lidi umřel. Jsem znova detka. No, budeme točit nějakou hororovku. Kámoš se bude trošku chovat jak Porty. Já jsem říkal, je moc velký fanoušek Porty. A kdo bych chtěl, abych natočil s tím Super Adamem 509, abych s ním natočil video, tak na tohle video dejte 1000 lajků a 50 odběrů. OK? Jestli to dáte, tak s ním natočím video. A proč tolik? Protože ten můj kámoš bydlí ode mě asi 4 kilometry. Fakt 4 kilometry. Takže než tam dojede a takhle, to bude hodně dlouho trvat. Jestli jo, tak dejte like. A jestli ne, tak dejte odběr. Jo? To je to. Wow. Znova back to back jsem Rýčka. Ještě jenom to bych tady chtěl hrát. Tady přímo nebudu hrát. Tahle hra se jmenuje Christmas Hobby. A já jsem znova nebudu. Tak, nebudu. Lidi mi tohle video tady na téhle stage nedokončíme. Vidíte? Back to back jsem Rýčka. Tohle video už má 13 minut. 13 minut. Tam jsem se tu zasekla aspoň na 3 minuty. Ale fakt. Tam je 10 minut jsem se došel. To bylo 10 minut jsem se došel. Teďka už 3 minuty. Chápete to? 3. Konečně jsem taková Rýčka. Proč mám takový autožák? Je to vlastně samostáčné.